Třetí díl Bratrstva neohrožených se zaměřuje na boj v Karentanu a jeho okolí, kde se 101. výsadková divize během bitvy o takzvaný Bloody Gulch postavila do cesty německému protiútoku. Najít na internetu článek, který věrně popisuje, co se během tohoto střetnutí stalo, je obtížné. Většina článků opakuje nepodložené a kolikrát kontraindikující informace. Někdy to i vypadá, že jejich hlavním zdrojem byl právě seriál, který většinu událostí zjednodušuje a pozměňuje. Prozkoumáme, jak to mohlo být, ale nejdříve se podíváme do Karentanu. Karentan byl při plánování operace Overlord určen jako primární cíl a původně měl být dobyt už během prvního dne. Proč byl malý, 4000-ový Karentan tak významný? Jeho získání bylo rozhodující pro spojení rozšiřujících se předmostí z pláží Omaha a Utah. Karentan protínaly významné dopravní tepny, hlavní silnice N13 a dvojkolejná železnice spojující Cherbourg s Paříží. Bylo to tak strategicky zásadní místo, umožňující Němcům případný obrněný protiútok, který by jako klín mohl rozdělit spojenecké síly. Získání města první den invaze se zdálo příliš ambiciozní a bylo rozhodnuto, že město bude vybojováno až později. Dobytím Karentanu byla pověřena 101. divize, v jejímž rámci tento úkol připadl 502. pluku. Než se dostaneme k druhému praporu 506 z Easy, nejdříve bychom si něco měli říct o postupu 502. pluku. K dosažení Karentanu ze severu od Saint-Côme-du-Mont bylo nutné překonat 4 mosty. Postup 502. pluku byl kvůli postřelování kulomety obtížný a pomalý. Okolní pole a pastviny byly pro stížení přístupu zatopeny. Výsadkáři se místy museli pohybovat jen na vyvýšeném náspu hlavní silnice, která sloužila jako pomyslná hráz mezi zatopenými plochami. To byl ráj pro odstřelovače a místy byl pohyb vpřed možný jen díky plazení. 327. a 401. pluk kluzákové pěchoty měli zaujmout pozice v oblasti říčního přístavu a zajistit hlavní silnici na druhé straně města. Obránci jejich postup záhy zastavili palbou. Třetí prapor 502 za asistence dělostřelectva postoupil ke čtvrtému mostu, který byl zablokován takzvanou belgickou bránou. Celou dobu na muže pršely projektily minometů a děl, které měly za následek velké ztráty. Vše dovršil noční letecký úder, který zabil a zranil okolo 30 mužů. Během brzkého rána se většině podařilo překonat belgickou bránu. Podplukovník Cole se na druhém břehu pod tlakem neustávající palby rozhodl k útoku na vodáky. Útok směřoval na 250 metrů vzdálenou budovu farmy Anguf, ze které němečtí výsadkáři kontrolovali přístup k městu. Pistolí vybavený Cole se nejdříve zvedl jen s několika muži a rozběhli se vstříc nepříteli. Rozkaz se evidentně nedostal ke všem. Nepříznivý vítr brzo rozfoukal krycí kouřovou clonu. Citace jeho medaile za statečnost popisuje, že Cole za běhu chytil pušku s bodákem, kterou pohodil raněný voják vedle něj a pokračoval směrem k farmě. Ostatní se začali pomalu připojovat, až se zvedl celý prapor. Rozpoutal se divoký boj a nekonečných 250 metrů k farmě stálo 502. pluk 130 mužů. Po steči bylo vyjednáno dvouhodinové příměří, umožňující oběma stranám sesbírat všude přítomné raněné, čehož Němci využili i pro obhlídnutí amerických pozic. První prapor 502 s decimovaným minometným úderem měl nyní převzít otěže útoku. Místo toho ale pomohl Koulovi k odvracení několika divokých protiútoků, které po uplynutí příměří následovaly. V obavách, že Němci brzo prolomí jejich linie, zavolali blízko svých pozic u farmy drtivou 5-minutovou palbu. To sice mělo za následek několik vlastních obětí, nicméně tato palba sklidnila po zbytek dne veškeré německé útočné ambice. 502 ve finále ztratila tolik mužů, že se úseku silnice, kudy vedli útok, začalo říkat Purple Hearts Lane, tedy něco jako silnice purpurových srdcí. Zde se dostáváme k tomu, co ukazuje minisérie.
506 spolu s rotou E musela převzít a dokončit útok, protože bojem silně oslabený 502. pluk tento úkol nemohl splnit. Přestože to tvůrci seriálu nezohledňují, 4000 Carentan dostal během 6 dnů od výsadku pořádně zabrat. Zničené vybavení a sutiny plnily ulice. Civilisté, kteří se z nějakých důvodů rozhodli setrvat, zůstali bez vody a elektřiny. Nezbylo jim nic jiného, než se ukrývat ve sklepích. Spears uvádí, že během obsazování Carentanu hořely celé bloky budov a mnoho dalších budov bylo v troskách. Zápach rozkládajících se těl zvířat a hnijících odpadků dokresloval děsivou atmosféru. Ostřelování a boje si vyžádali 65 civilních obětí. V noci z 11. na 12. června obešla 506 západním obloukem město, kde spolu s 501 obsadili malé návrší nazvané jako Hill 30. Aniž by to Američané tušili, velitel německých výsadkářů von der Heyte pod tlakem nedostatku střeliva rozpoznal hrozící nebezpečí obklíčení a 11. června se pod rouškou tmy z Carentanu stáhl, aby vytvořil novou obranou linii jihozápadně od města. V ulicích zanechal malý zadní voj zhruba 105 členů rotu. Druhý den ráno měli američtí výsadkáři vniknout do města, zatímco boj zbídačená 327. a 401. kuzáková pěchota spustí útok ze severních. Úsek, který muži z Easy museli po úvodním zamrznutí pod palbou kulometu zdolat, je až strašlivě rovinatý a o něco více táhlejší, než ukazuje seriál. Němci je zasypali palbou i z minometů a puškových granátů. Podle Spearse byl Winters zraněn právě tady. Winters chtěl za každou cenu zůstat se svými muži a po ošetření odmítl možnost převozu. Po zbytek normandské kampaně tak musel trpět jako. Druhý prapor spolu s rotou Easy se probojoval k nádraží, kde překonal nejsilnější ohnisko odporu a následně se spojil s příslušníky kuzákové pěchoty v centru města, kteří v pouličních bojích utrpěli velké ztráty. Zhruba po 2 hodinách bojů byl Carentan v amerických rukou. První prapor 506 si mezitím musel odskočit a zachránit plukovníka Sinka, který se s velitelskou rotou zakopal příliš na jih od Hillu 30 a ocitl se izolovaný přímo naproti nepřátelským jednotkám. Edward Tipper přežil blízký zásah minometným granátem, který dopadl do budovy, do které se chystal vstoupit. Ačkoliv měl zlomené obě nohy, díky svalové křeči dokázal stále stát. Později přišel o pravé oko a z nemocnice byl propuštěn až v srpnu 1945. I Carwood Lichtman byl po svém zranění evakuován do Anglie kvůli tepenému krvácení z jeho pravé ruky. Scéna s rozřezáváním kalhot je dle Liptonova popisu autentická. K jednotce se vrátil až po 6 týdnech. Dílem nás provází Albert Blight, který je neustále zobrazován jako člověk ochromený strachem. Po seskoku si ostal v kráteru a zatímco ostatní bojovali, on se prospal do rána. Během bojů za Carentanem potřeboval roztaskávačku, aby dokázal vůbec vystřelit. Winters to označil jako křivdu, protože skutečný Blight takový nebyl. It's exaggerated and it's not fair to the man in any sense of the word. Během Blightova nočního setkání se Spearsem za Carentanem proběhne mimo jiné výměna zastaralých hesel. Flash? Thunder! Flash, Thunder jsou sice ikonická hesla, platili ale jen pro Dende. Poté se pravidelně každé 3 dny hesla měnilo. Je pravda, že Blighta během boje v Carentanu přepadla epizoda hysterické slepoty. Dle Winterse pomohl krátký uklidňující rozhovor a Blight se dal tak jako v seriálu opět dohromady. Charakter Blighta je účelně pozměněn, aspoň v to doufám, aby tvůrcům pomohl ilustrovat psychický tlak válečného konfliktu na jednotlivce. Jak už jsem zmiňoval v předchozím díle, Blight své zranění navzdory tomu, co nám seriál říká, přežil a pokračoval v další úspěšné službě během války v Koreji. Poté sloužil jako vojenský poradce na Tajvanu a za svoji kariéru nazbíral 600 seskoků.
Celé nedorozumění okolo jeho smrti vzniklo poté, co se Hefron s Garnierem domnívali, že se v roce 48 účastnili jeho pohřbu. Když Blightova rodina v roce 2001 viděla Bratrstvo neohrožených v televizi, uvedla jeho příběh na pravou míru. Albert Blight zemřel v Německu v roce 1967 po náhlých zdravotních komplikacích, které ho přepadly při návštěvě oslav v Ardenách. Po obsazení Carentanu bylo dalším úkolem 506 a 501 získat vesnice Poopt a Santeny. Při čištění prostoru okolo vesnice Pomenak našel Spears se svými muži jen vystrašené civilisty. Ze směru nepřítele k ním přikráčel Francouz, který tvrdil, že dál zatratí je 1000 Němců. Už při překračování železnice narazilo Dčko a Fko na odpor a u osídlení Donville nalezli linii nepřítele. K večeru se stáhli na úroveň Easy, která byla zakopaná nedaleko velitelského stanoviště a sloužila jako rezervní rota. Ke konci dne se tak druhý prapor nacházel na pravé straně silnice směrem na Bob a první prapor na levé. Na tuto linii dále navazoval 501. pluk. Německým výsadkářům, kteří opustili město, dorazili dlouho očekávané posily. 17. divize SS pancéřových granátníků se zdržela kvůli leteckým útokům na dopravní uzly a nepříliš známému incidentu u vesnice Granje. Ta se nachází jižně od Carentanu a v jejím okolí bylo během operace Neptune omylem schozeno 180 amerických výsadkářů. Ztracená formace Dakot si spletla řeku Todd s Merde. Zhruba 12 letadel s muži 507. pluku z 82. výsadkové divize tak bylo vysazeno s rekordní nepřesností. Podobný osud potkal i několik letadel s muži z 501. pluku ze 101. divize. Krátce poté, co se začali výsadkáři scházet u kostela ve vesnici, zjistili, že byli vysazeni na místě, které nemají na mapách. Bylo jasné, že stanovené úkoly nemají šanci splnit. Zatímco jedna skupina chtěla pochodovat na Carentan, druhá viděla smysl v tom zůstat, zakopat se a posloužit jako nárazník pro německé posily, což nakonec také udělali. Obyvatelé nabídli velkorysou pomoc, která spočívala zejména v přesunu schozeného materiálu a každodenním zajištěním stravy pro téměř 200 hladových výsadkářů. 10.6. se výsadkáři střetli s předbojem postupujících granátníků ze 17. divize SS, kteří spěchali ke Carentanu. Den na to dorazil větší oddíl a později i obrněná technika. Večer byly po tuhém boji umlčeny poslední bašty amerického odporu a vesnice padla zpět do německých rukou. Muži po malých skupinkách ustupovali směrem ke Carentanu a několik šťastných, kterým se nepodařilo uniknout, bylo za pomoci místních ukryto. Následoval masakr zajatých a zraněných výsadkářů, kteří byli koncentrováni v kostele. Následně došlo i na popravu 32 vesničanů. Ze 182 výsadkářů téměř třetina padla. Když jednotky SS dorazily 12. června ke Carentanu, jejich velitel Ostendorf byl u vytržení. Opuštění Carentanu vnímal jako projev defétismu a zprvu plánoval von der Heyteho zatknout. Ostendorf nakonec vychradl a společnými silami s podporou samohybných děl měli v úmyslu i přes problémy se zásobováním získat město zpět. Jejich ranní útok ale předběhly roty Doc a Fox, které se v 5.00 začaly přesouvat k místům, kde den předtím narazili na německou linii. Záhy zjistili, že jejich útok, podporovaný 6 tanky, se srazil s Němci rozjetými na Carentan. Během chvíle se dostali pod silný tlak a některým skupinám začalo hrozit obklíčení. Na rozkaz majora Hortna ve spěchu ustoupili na úroveň záložní linie praporu, kde bylo podél cesty zakopáno Easy. Byla povolána i 502, aby tento úsek posílila. Minometná družstva následovala ranní útok a nebyla tak v připravených pozicích, aby zasypala valící se Němce palbou. Zdá se, že směrem na jih nesl první prapor 506. pluku největší tíhu útoku a musel být posílen třetím praporem sloužícím jako plukovní rezerva. Německá pěchota, podporovaná samohybnými děly a dělostřelectvem, způsobila mnoho ztrát. Rozpoutaný chaos a zbrklá obrana po prvotním ústupu donutila Fko, které čelilo hlavnímu náporu německého útoku v sektoru, k dalšímu stažení. Po reorganizaci a postavení minometů se jim následně podařilo postup nepřítele zastavit.
Les Pierce se F-ko bez svolení velení stáhlo o 100 metrů do vyššího terénu. Ostažení D-čka, kterého byl sám součástí, možná záměrně neinformuje. Kapitán Malvis F-K byl za toto nedovolené stažení na místě zproštěn velení. Z knihy Příliš vzdálený most od Cornelia Rosta to vypadá, že Malvi byl během operace Market Garden pravděpodobně člen velitelské roty. U pluku zůstal, ale F-ko mu vráceno nebylo. Seriálový boj je zjednodušený a poněkud statický. Ukazuje bitvu jako boj americké linie proti německé a snaží se poukázat na to, že jediná rota Easy dokázala udržet pozice a útok tak zastavila sama, zatímco sesterské roty F a D je nechaly na holičkách a prchly z boje. Seriál tento ústup ukazuje jako nekoordinovaný ve stylu zachraň se kdo můžeš, to však z Pearsův popis situace neguje. Němci ve skutečnosti úspěšně zatlačili 501. pluk a elementy 506. pluku zpět až k předměstí. Dčko začínalo být odhalené zprava a stažení FK jim pěkně zavařilo. Dává smysl, že se Dčko také muselo stáhnout a přeskupit. Harry Welsh spolu s Johnem McGrathem během bitvy opravdu zničili bazukou štuk. Ten se ale snažil prorazit v místech, kde měla být rota F. Muži z Easy tak oproti filmovému podání museli být více v pohybu a reagovat na vývoj situace. Německá technika se v řadě za sebou snažila prorazit živým plotem a jakmile první štuk najel na násep a ukázal spodní část korby, dostal zásah. Zdá se, že tohle ostatní posádky vystrašilo a usadilo to jejich odvahu k dalšímu postupu. Bitva byla se vší pravděpodobností, stejně jako další bitvy v Normandii, charakteristická přeleváním se od jednoho hustého živého plotu k druhému. Odtud pochází i název bitvy Bloody Gulch, který referuje cesty zaryté hluboko pod úroveň terénu v kombinaci svaly živých plotů, kterým vojáci říkali Gulch nebo Gully. Části druhé roty německých výsadkářů se dokonce podařilo postoupit až do města a obsadit pozice okolo nádraží. Po zapojení 502. pluku spolu s tankovými posilami z 2. obrněné divize byly ale zhruba v 10.30 donuceni tyto pozice opustit. Situace se začala za přítomnosti 60 Shermanů v doprovodu s pěchotou otáčet neprospěch Němců okolo 2. hodiny, kteří začali být vyčerpaní bojem. 2. obrněná divize ke konci dne posunula linii o 1 km na západ a způsobila německým jednotkám velké personální a materiální ztráty. Tím byl německý protiútok na Carentan definitivně zlomen. 83. pěší divize vystřídala 101. výsadkovou a uvolnila ji z boje. Do poloviny července bivakovali v Toleva u Cherbourgu, dokud nebyly posláni loděmi z útahu zpět do Anglie, aby se připravili na další operaci. Poté až zase příště.